Takže takhle. Musíme vzít nějaký vzorky, když jste tady, jo? Jo. A pak pojedeme do ty skříněvky, kde máme tu hospodu objednanou. Já tak vždycky dají to půjdeme nahoru. No tak ta hospoda není. Oni si chtěli dát ty hospodáři hospodu. No jo. Tak co budeme dělat? Nevíte náhodou, jak se jmenoval praotec všech křestním jménem? To neví asi nikdo. Teda, jak se jmenoval, že jo? No tak děkujeme vám moc. No, ale je to škoda, no. Bárák máte pěkně, to vám musíme pochválit. A my máme hrozně zvířen teďka. No, jste museli jako do ty nový hospody, no. Jo, kde je ta nová? Tam jsou na ty křižovaly. Oklenůci takový. Tak děkujeme. To jste mohli, to mají děti zase tady, no. Aha, to dali do pořádku. A vy máte to vzadu? No takhle. To tam bývalo stejně. Já není to na tom hospodu to vzadu? Ne, to je taky předělaný celý. Tam tak bydlím já.